Dobrý den, zdravím vás. Jsem rád, že jste přišli na tu přednášku, dokonce i anglicky mluvící. Pro mě, abych řekl na začátek, je o některých tématech těžký mluvit. A i když jsem zvyklý mluvit před mnoha lidma, tak témata týkající se víry jsou pro mě hodně osobní, což znamená, že jsem v tom lehoučce nesvůj, protože víru považuji za hodně intimní záležitost, minimálně já ji tak vnímám. Ale když jsem dostal tohleto pozvání, tak jsem zároveň cítil, že ho potřebuji přijmout, protože je pro mě víra hodně důležitá součást mého života. A zároveň většina křesťanů moc nesouzní s mým pojetím víry nebo z toho, jak se nás, s tím, jak se na spoustu věcí nahlížím. A asi nevím, jak to dopadne tady, jsem sám zvědavej. A byl jsem požádaný o téma vztah křesťanů ke světské moci. A já vlastně nevím, jaký má mít křesťan vztah k světské moci. Já nevím, jak má křesťan dělat cokoliv. Můžu vám říct tak, jak to vnímám já, jak to cítím, jak to dělám a jak žiju. A třeba vás to může nějak inspirovat a věřím, že třeba i vy mi můžete říct něco, co zase někam posune mě. Takže asi v průběhu toho všeho, co budu mluvit, tak se můžete kdykoliv na cokoliv zeptat. Vy, co mluvíte anglicky, tak anglicky na mě určitě mluvit můžete, já vám budu rozumět. Akorát odpovídat budu možná spíš česky, ono záleží, jako moje angličtina ohledně nějakých biblických témat asi není úplně dobrá, já jsem třeba i bibličet jenom česky, takže je dost možný, že mi bude chybět slovní zásoba. Ale předpokládám, že vám jsem schopen rozumět i v angličtině. Jako první bych se chtěl zeptat vás, jestli, a nemusíte nikdo nic říkat, ale pokud něco řeknete, budu rád, jestli máte někdo od téhleté přednášky nebo besedy nějaké očekávání a něco, co byste chtěli vědět, nebo proč tady jste, protože já to potom podle toho můžu upravit, abych vám neříkal něco, o co nestojíte. Takže můžeme začít tím, že pokud někdo máte něco, co by vás zajímalo a na co se chcete zeptat, nebo jako k čemu, co se chcete během té přednášky nebo besedy dozvědět, tak můžete teď a jinak samozřejmě kdykoliv v průběhu. Nikdo nic? OK. Dobrá. Každopádně doufám, že je to fakt tím, že jako, ne, že se stydíte, je vás tady hodně, tak jako doufám, že to není tím, že se stydíte mluvit, ale že je to fakt tím, že prostě čekáte, co řeknu. Jako určitě, když něco budete mít, tak mi to řekněte. I když během toho, co budu mluvit, tak neváhejte kdykoliv mě přerušit a pojďte se mnou bavit o čemkoliv budete chtít. Já bych asi začal tím, jakým způsobem já jsem to měl s vírou. Pak bych se dostal k tomu, jak vnímám Bibli. Protože si myslím, že to je důležitý k tomu, co vám budu potom říkat. A pak se vlastně dostanu až k té světské moci, protože myslím si, že kdybych začal svým přístupem ke světské moci, tak tam bude spousta věcí chybě. Já jsem vyrůstal ve velice ateistické rodině a jako hodně malýho mě lákala Bible a pamatuju si, že když jsem byl úplně malinký a mama nám četla pohádky, tak moje ségra vždycky chtěla nějaký pohádky a já jsem chtěl, aby mi přečítala podobenství z Bible. A tehdy jsem ještě vůbec jako nevěděl, co to je za knížku, ale líbilo se mi to. A vím, že když to četla, tak moje ségra si zakrývala uši a ječela a já jsem chtěl furt, aby mi máma četla podobenství. Ale nebyl jsem tehdy věřící, byl jsem fakt malej, ale nějakým způsobem mě to pořád táhlo, protože pak, když jsem chodil na základku, tak jsem po škole, nám tam chodil nějaký farář a my jsme tam mohli dobrovolně zůstávat a on nám něco povídal o víře a já jsem s velkou nevolí rodičů tam zůstával, protože jsem řekl, že tam chci chodit a rodičům se to moc nelíbilo, protože byli hodně jako zaměřený proti církvi a já jsem tam nějak byl a potom, když jsem byl v pubertě a dospívající, tak protože jsem hodně logicky myslící člověk s důrazem na nějakou třeba vědu, tak jsem víru hodně zavrhl, protože jsem přistoupil na takový to podle mě falešný dilema, že si člověk musí vybrat, jako že to takový souboj věda versus víra. A já jsem
Podle mě je důležitý obojí dvojí. Podle mě je hodně důležitý jako vědecká metoda a vnímat svět skrze vědu, ale zároveň je pro mě hodně důležitý můj duchovní život. A vlastně ty dvě věci mi nepřipadají v žádném rozporu. Nicméně, když jsem třeba během své puberty, nebo já nevím, když mi bylo i potom třeba 18 nebo tak, tak jsem byl hodně takovej ten militantní ateista, co říkal prostě správně věda a křesťani jsou nějaký takový ty, co se zasekli ve středověku a vůbec tu vědu nechápou. Což byl můj názor vytvořený hodně na tom, že jsem sám třeba tolik nerozuměl té vědě. A potom jsem nastoupil na MatFyz, kde jsem studoval matematiku a teoretickou informatiku. A čím víc jsem začal být blíž vědě a chápat jí, tím víc jsem zároveň začal chápat, že se nevylučuje s vírou a že to nejsou nějaký protipóly, ale že můžu poznávat svět skrze vědu a zároveň můžu jako mít vztah s Bohem a můžeme obohacovat život. A tímhle způsobem jsem nějak se začal zpátky vracet k Bohu. A tehdy jsem, jak jsem byl napřed militantní ateista, tak jsem o tom pak hodně přemýšlel. Mě hodně fascinovaly náboženství, takže jsem se potom četl nejen v Biblii, ale četl jsem si i v Koránu a četl jsem si Starý i Nový zákon, zajímal jsem se o buddhismus. A potom po nějaký době jsem si říkal, jsem začal chodit za lidma, kteří byli věřící a ptal jsem se jich, hej, co na tom vidíte, protože já to nevidím. Ale tehdy už jsem neměl takový odmítavý postoj, jenom jsem si prostě nebyl jistý. Já říkal jsem si, co na tom vidíte, já to čtu a nic mi to neříká. A oni mi říkali, modli se. A já jsem si říkal, dobrý, tak chci mít k věcem vědecký přístup a když oni to dělají, něco na tom vidí, říkají mi, modli se, tak nechci něco zavrhnout, aniž bych se modlil. Tak jsem se zkoušel modlit a začal jsem cítit, že Bůh na moje modlitby nějak reaguje. A něco se ve mně začalo dít. A já doteď jako nemůžu říct, každý může říct, to si vymýšlíš. A já říkám, jo, možná, ale cítím to. A neříkám, já vím, že je to pravda. Prostě vím, co cítím a chci si nechávat otevřený dveře všemu, což je můj obecný přístup k celému životu. A třeba i za tohle mě hodně křesťanů kritizuje, že říkají, že jsem slabý ve víře, ale já to takhle nemám jenom s Bohem. Já si nechci být věcma moc jistý. Myslím žádnýma na světě. Protože často, když jsou si lidi příliš jistý, tak potom dělají hodně chyb, takže se snažím ten svět zkoumat a být pokud možno otevřený. No a když Bůh začal reagovat na moje modlitby, tak já jsem si řekl, dobrý, tak chci zjistit víc a začal jsem číst Bibli. A když jsem začal číst Bibli, tak jsem jí vlastně vůbec nerozuměl. A nemyslím si, že dneska bych na tom byl až o tak moc líp, byť ji čtu, já nevím, 15 let, nevím už kolikrát jsem přečet Nový zákon, párkrát i Starý. A zajímavý je, že vždycky, když ho čtu znovu, zejména ten Novej, tak jednotlivý pasáže, který pro mě dřív něco znamenaly nebo nic neznamenaly nebo byly nějaký abstraktní, tak se mi začínají zařazovat nějak do života. A čím víc mám životních zkušeností a čím díl jsem na světě, tím víc mám pocit, že Bibli rozumím, byť se rozhodně nepovažuji za nějakýho znalce Bible, nebo jo, jenom prostě ty pasáže, co si tam přečtu, který dřív jsem nechápal. Já mám takovou dlouhou historii s tím, udeříli vás do jedné tváře, nastavte mi mu i druhou. Když jsem byl v mateřské školce, tak jsem to aplikoval doslovně a to nebylo dobrý. A pak jsem si říkal, to je nějaká blbost. A potom třeba po šíleně dlouhé době jsem začal nějak se věnovat sám sobě a nějakému seberozvoji a sebepoznání a začal jsem zjišťovat, že třeba jako milujte své nepřátele. Není až tak altruistický akt vůči těm nepřátelům, ale je to kvůli mně. A když budu nenávidět své nepřátele, tak mně se bude žít špatně. A když budu milovat své nepřátele, tak mně bude líp. A vlastně to, co jsem dřív považoval za takový to jako skoro sebeobětování, že budu milovat své nepřátele, tak teď si říkám, jo, to je vlastně hezký, sobecký poučení, kterým si sám můžu pomoct. A
A potom konečně, čím líp se mají moji nepřátelé, nebo nepřátelé, já nikoho takového nemám, ale oni třeba mě nějaký lidi nemají rádi, čím víc, čím líp se budou mít, tím líp pro mě, protože mi nebudou chtít tak moc škodit, protože věřím tomu, že lidi chtějí škodit většinou, protože sami nějak trpí, nebo se v nich něco děje. A teď se dostanu trošku k té Bibli a já vás prosím o hodně tolerantní naslouchání tomu, co říkám, protože v těchto bodech často křesťani se na mě zlobí, když mluvím o tom, jak vnímám Bibli. Já pořád mám v sobě velký kus matfyzáka a teoretického informatika a přijde mi z mýho pohledu, že když čtu Bibli, tak v ní nacházím spoustu rozporů a kontradikcí, když se na ní dívám jako na soubor nějakých výroků a věd. A teď je toho samozřejmě plný internet a vy jako křesťani, protože jste tady na křesťanském táboře, tak předpokládám, že to berete vážně, tak se s tím setkáváte určitě od všech možných lidí. Ale často, když se na to dívám na internetu nebo i někdy osobně, tak tam vidím takový hádky, jakože nějaký militantní ateisti říkají, podívejte se, Bible je blbost, protože jsou tam tyhle ty rozpory a křesťani říkají, ne, to není rozpor, protože něco. A já nemám ani jeden ten z těch postojů. Respektive, já si myslím, že v Bibli jsou z logického pohledu rozpory, ale neodvozuju z toho, že Bible je blbost. A když bych to uvedl na nějakých příkladech, který rozpory myslím, tak je jich tam za mě víc typů. Jednak nějaký, který můžou být rozpory založený na tom, jak jednotliví apoštolové formulovali svoje evangelia a že se jejich svědecké výpovědi nějak lišily, ať už typu kolikrát zakokrhal kohout, že jo? Jeden tvrdí jednou, druhý dvakrát. A já znám ty, jako, ty vysvětlení toho různý. Nebo třeba, co bylo napsáno na té ceduli, co dali na ten kříž, na který ukřižovali Ježíše. To máme vlastně čtyři evangelia, který nám každý říká něco jiného, že tam bylo napsaný. A mně to přijde jako, že to dává smysl, že ty lidi, co to psali, byli přece jenom lidi a nemohli si úplně přesně všechno zapamatovat a každý to vnímal jinak, tak tam každý napsal nějakou svoji verzi. A tím pádem tam potom vznikaly nějaký rozpory. Nemluvě třeba o starém zákoně, kde jsou tam nějaký počty padlých vojáků, kde jsou v některých částech vynásobený deseti. Jo, že si tam někde všimnete, že tam někdo pobyl 700 vojáků a 400 jezdců a pak jinde si říkáte, že jich bylo 7000 a 4000 nebo něco takového. A je to pro mě důležitý, to vědomí, že v Bibli jako jsou ty rozpory. A jedna věc jsou tyhle ty rozpory, které vnímám jako nějaký takový faktický, detailní. A potom jsou tam nějaký, řekněme, jako pro mě vyšší a hůř pochopitelný. A to je, že třeba starozákonní Bůh sice dává přikázání nezabiješ, ale pak chce po těch lidech, aby zabijeli. Nemluví o tom, že sám zabijí. A hodně. A potom přijde Ježíš, který taky říká nezabijejte a je extrémně milosrdný. A přesto říká, že on přišel zákon naplnit, ale ne zbořit ani změnit a že z něj každá čárka pořád platí. A tohle jsou věci, na které, když se podívám jako logik, tak jsou za mě v rozporu. Jenže to pro mě není důvod k tomu, abych Bibli zahodil s tím, že je to nesmysl, protože ta Bible mi šíleně moc dává i s těma rozporama, které tam jsou. A samozřejmě můžete namítnout třeba, že to podle vás rozpory nejsou, a klidně to můžete udělat, protože já znám spoustu těch vysvětlení toho, proč by to rozpory nemusely být. Ale za mě prostě jako z logického hlediska pravděpodobně jsou. Ale mě na tom až tolik nezáleží, protože to, co mi ta kniha dala během celého mýho života, je šíleně moc bez ohledu na to, jestli v ní jsou nebo nejsou rozpory. Na druhou stranu, když vidím nějaký text, který si v některých jednotlivostech odporuje, tak potom za mě to, co musím chápat, je celkový kontext a ne z něj vytrhovat jednotlivosti. Čímž pádem, co potom extrémně nemám rád, jsou křesťanské diskuze, které probíhají tak,
že si ty lidi argumentujou jednotlivýma pasážema z Bible, prostě a tady řek tohle, a tady řek tohle, a tady se píše tohle, a tady se píše tohle. A snaží si vlastně jako podložit něco tím, že vytrhnou kousíček. Protože podle mě vytrhané kousíčky z Bible nejsou způsob, který by vlastně nějakým způsobem mě mohl přesvědčit k tomu, abych něco dělal nebo nedělal, protože jsou to jednotlivosti. A to, co se snažím vnímat, je Bible jako celek. A teď já chápu, že ten celek může na každého člověka působit naprosto odlišně. Za mě ta Bible, a přijde mi, že Ježíš to někde i takhle říká, myslím, že je to v Markově evangeliu, když se ho ptali na ty přikázání, tak on řekl, že jsou ty dvě nejdůležitější a jedno z nich je to milujte Boha a druhý je vlastně to milujte svoje bližní. A že z toho se pak odvozují ty všechny ostatní evangelia. A tohle je něco, s čím hodně souzním, protože takhle já vlastně Bibli chápu. To je to, co mě říká. Bible mi říká, Bůh je láska, všichni jsme láska, milujme se a milujme Boha. A tohle je to hlavní, co z ní čerpám. A samozřejmě to každý může vidět jinak a pro každého to hlavní může být něco jiného. Jo? Já to nechci nějak jako vám říkat, takhle to je, jenom tohle to je co to sděluje mně. A potom, když se na to podívám jako tímhletím způsobem, tak když se pak mám dostat k tomu, jak mám fungovat se světskou mocí, tak je dobrý, abych se ptal, první otázka je, nebo máte k tomu nějaké připomínky nebo dotazy? No, ty první části teďka. No k tomu, co jsem doteď říkal. So, do you have any questions for this part? Dobře. Já bych měl otázku. Super. Zmiňoval nějakým způsobem teda, že tam Bůh odpovídal na tvoje modlitby, nějakým způsobem a tohle jsem prožil. Dokázal by si říct i třeba, že jsi nějakým způsobem s Bohem mluvil, nebo on mluvil k tobě, nebo něco? No, já si myslím, že mluvím s Bohem, ale asi ne tak, že bych já říkal slova a on mi odpovídal slovy. Jako neslyšel jsem ho svýma ušima, ale modlím se v podstatě denně a cítím jeho odpovědi. A často se mnou Bůh mluví způsobem, který je... Já si třeba pamatuju, že před mnoha lety se na mě obrátila kamarádka mýho syna s tím, že byla na nějakém léčení, protože byla závislá na piku. A na tom léčení si našla nějakého přítele, který podle všeho snad vyloupil benzínku a někoho tam asi vážně zranil nebo zabil. A oni si něco začali spolu, jenže na těch odvykacích programech nesmíte spolu nic mít, takže oni je vyhodili z toho programu a oni neměli kam jít. A přišel za mnou můj syn s tím, jestli je nevezmeme k sobě domů. A teď já jsem se ptal lidí kolem sebe, jako co si o tom myslejí, protože to bylo velký rozhodnutí. A tehdy jako ten syn chtěl, abychom je vzali a moje rodina mi řekla, rozhodni to, stojíme při tobě. A tak jsem o tom furt přemýšlel a říkal jsem si, tyjo, vzít si někoho domů, kdo by mohl být nebezpečný a něco tam udělat a na druhou stranu nechci nechat ty dva lidi prostě být bez pomoci, když nemají kam jít. A tehdy mě vlastně všichni, třeba přátelé nebo kamarádi, s kterými jsem to rozebíral, říkali, nebuď blbej a neber si domů lidi, kteří vykrádají benzínky. A mě potom, a mě to pořád nějak nesedělo, a pak jsem si, a bylo to takový to jako, jedna věc je ohrozit sebe, druhá věc je ohrozit svou rodinu. Ale potom jsem si řekl prostou otázku, co by na mém místě udělal Ježíš. A ta odpověď byla jasná, já jsem si dost jistý, že Ježíš by je k sobě domů vzal, i kdyby tam měl rodinu. A tohle je třeba způsob, kterým si myslím, že se mnou Bůh rozmlouvá, i když to není, že bych slyšel nějaký zvuk, ale to, že se třeba modlím a pak mě napadne podívat se na tu situaci, co by udělal Ježíš, a já nějak cítím, co by udělal. A samozřejmě to můžu cítit špatně, ale když to cítím, tak v tu chvíli to za mě je nějakým způsobem komunikace s Bohem. A takže tímhletím způsobem se mnou Bůh rozmlouvá, neslyším ho, nevidím ho, ale dává mi hodně. Cítím něco v sobě.
A ještě bych se teda zeptal, jestli třeba nějaký zážitek, který se nedá vědeckým způsobem nebo poznáním a popsat, nebo vysvětlit. Já si nemyslím, že ty věci, které zažíváme, by byly nutně nadpřirozený, jenom si myslím, že je zatím nechápeme. Kdybychom lidem ve středověku ukázali elektřinu, tak jim to bude připadat nadpřirozený taky. A myslím si, že bude spousta zážitků, které můžeme tady zažít a které za nějakou dobu třeba jim porozumíme. Jako mám nějaké zážitky, nějaké vnitřní zážitky s Bohem, který by skeptik ve mně dokázal schodit. A když přijde nějaký jiný skeptik, tak je dokáže schodit taky. Ale pro mě ty zážitky jsou hodně silný a jsou pro mě asi hodně taky osobní. A nevím, jestli jsem úplně připravený je takhle sdílet mezi lidma, ale ano, zažil jsem něco, kde jsem měl pocit, že cítím boží dotek a boží sílu. Konkrétně v tom případě, o kterém mluvím, to byla boží léčivá síla. Ale já to nemůžu vědět. A kdokoliv může říct, prostě i když ta situace byla hodně divná, tak každý může říct, hej, to nebyl Bůh, za to nemohla tvá modlitba. Ale prostě jednalo se o určitý vyléčení, který přišlo způsobem, že jsem se někde hodně modlil za to vyléčení a ještě než jsem se mohl podívat na to, jaký je výsledek, tak k tomu vyléčení došlo a došlo k němu hodně divně a já jsem v sobě cítil, že k němu dojde. Ale neberu to jako důkaz. Já si myslím, to je pro mě důležitý, že vlastně víra je víra. Kdybych měl důkazy, tak nejsem věřící, tak jsem vědící. A nechci působit jako někdo, kdo říká, hele, tady mám boží důkaz, protože se mi stalo tohle. A spousta křesťanů to dělá a mě to úplně nesedí. To není úplně můj styl. Vnímám to tak, že prostě stalo se mi něco, kdy moje modlitba podle mě měla nějakou sílu, ale jako nemůžu říct, jo, to byl Bůh, jo, to byla síla modlitby. Prostě kdokoliv může říct, hele, to byla nějaká strašně velká náhoda. I když ta věc měla být neléčitelná, nebo je neléčitelná, ale na to se samozřejmě dá říct, třeba to bylo blbě diagnostikovaný. Jo. Nemůžu to prostě popsat. Ale jo, mám nějaký takovýhle zážitek a mám jako tenhle ten je asi nejsilnější, ale mám obdobných zážitků, řekněme, víc, třeba ne tak silných. Tak jo. Jinak o některých těch věcech mluvím obecně, protože pro mě je ta víra hodně intimní téma a třeba zmiňovat víc podrobností nebo detailů už cítím, že je pro mě hodně, hodně niterní. A že prostě před tolika lidma, který neznám, je to pro mě náročný. No, abych se dostal k té světské moci, tak je dobrý zeptat se, co je vlastně světská moc. Co je pro vás světská moc? Chcete někdo něco říct? Jako prostě stát. Mhm. Tak si myslím, že i nějaké jako myšlenky, ideologie, vědění. Mm-hmm. To je zajímavý, protože za mě třeba, já to takhle třeba nevnímám, ale je to zajímavý pohled, protože třeba za mě myšlenky, ideologie a vědění za mě spíš patří do do duchovního světa, než do světského, byť samozřejmě asi záleží, co je to konkrétně za... Ale je to moc, podle které se můžou lidi chovat, nebo podle které se můžou rozhodovat? To určitě, ale třeba evangelia jsou podle mě duchovní a lidi se podle nich taky můžou rozhodovat. Čili... Ale určitě stát je světská moc a světská moc je vlastně to, že má někdo někoho moc násilím k něčemu přinutit nebo hrozbou násilím. Jo? My žijeme ve společnosti, kde máme obecně za to, že bychom se neměli k ničemu násilím nutit. Že bychom třeba nikomu neměli násilím nutit naši víru. Nebo že bych nikoho z vás tady neměl násilím nutit zůstat nebo odejít, nebo něco takového. A máme takovou výjimku, že když to dělá stát, tak nám to přijde z nějakého důvodu v pohodě. Že prostě v momentě, kdy stát nás k něčemu násilím donutí, a nemusí to násilí ani použít, stačí použít tu výhrušku tím násilím, a my víme, že je reálná. Takže to vnímáme jako, že to je v pořádku. Já si to nemyslím,
Já si nemyslím, že je v pořádku kohokoliv násilím nutit k něčemu, co on nechce. Jo? Je to taková hodně jednoduchá věc, prostě když vyjdu jako z toho, co jsem říkal, že pro mě znamená Bible, tak jedno to je miluj Boha, s tím, že to asi tohle není nějak v rozporu, nějak se to toho vůbec netýká, a druhý je jako miluj svoje bližní, miluj lidi, a za mě jako násilný donucení je s tímhletím v rozporu, protože ta láska za mě zahrnuje i nějaký respekt k tomu, aby se ten člověk mohl rozhodovat, jak chce a potřebuje. A třeba i způsobem, který mě nesedí, ale dokud mě nezačne ohrožovat, tak mi přijde hodně nerespektující a nelegitimní toho člověka začít k něčemu násilím nutit. A obávám se, že státy jsou založeny vlastně na tomhletom principu. Že mají nějakou sílu, která může násilím nutit lidi k něčemu, co oni nechtějí, a může to dělat i vůči nevinným lidem, kteří nikomu nic nedělají. Jo? Jedna věc je bránit se. Pokud vás někdo napadne a vy se bráníte a použijete proti němu sílu, tak tím to činíte v obraně. Ale stát je jediná entita, u který my jako společnost tolerujeme, že to dělá obecně i jako v útoku u vozovkách. Prostě když vy nikomu nic neděláte, ale stát řekne, prostě budete to dělat takhle, a vy si řeknete, ne, já si to dělat dál po svém, tak jsou tam chvíle, kdy vás může sebrat a strčit za mříže, i když jste nikomu neublížili. Máme spoustu zločinů bez obětí, že vlastně vy něco uděláte a můžete za to jít sedět, i když jste nikomu nic neudělali, i když jste nikomu neublížili vlastně. A tohle je něco, co za mě není v souladu s milováním bližního svýho. A přijde mi, ale že zároveň, jako já o sobě můžu říct, že jsem anarchista, konkrétně anarchokapitalista, ale já nechci říkat, že Bůh je anarchista, že Bible je anarchistická. Podle mě není. Ale podle mě není ani naopak. Já si myslím, že Bible řeší člověka a je to zasazení do nějakého kontextu. Takže se logicky dotýká i jako společenského uspořádání. Že? A je dobrý znát nějaký historický kontext, jak to tam tehdy v Římě bylo, co tam dělali Římani, jakou tam měli úlohu. Ostatně jako Římani s nějakým jakoby posvěcením Piláta nechali Ježíše ukřižovat. Takže vlastně to s tím nějakým způsobem souviselo. A pak samozřejmě všichni známe ty příběhy o farizejích, jak se snažili Ježíše nachytat a ptali se ho na to, jestli je dovoleno platit daně a tak dále, nebo na to, jestli mají ukamenovat cizoložnici, čímž ho vlastně chtěli dostat taky k tomu, aby naštval ty Římany, protože se ho chtěli zbavit, a tím, že by porušil to římské právo, tak by potom ho stihl ten trest, což bylo jako záměrem. Takže tyhle ty věci v Bibli jsou a dozvídáme se tam o nich. A nejenom v tomhle kontextu, ono jich tam víc, třeba apoštol Pavel, který ho mám šíleně rád, je to vlastně moje možná oblíbená postava z Bible, tak on pak přímo nabárá k poslušnosti té světské moci, i když tomhle já s ním třeba nesouhlasím. Ale přijde mi, že to není jako poenta Bible, že je toho tam spousta, ale že za mě, a samozřejmě to můžete vnímat jinak, ta Bible hovoří jako ke mně, jako k jednotlivci, a k vám, jako k jednotlivcům, a k tomu, jak si máte zařídit svůj život, svůj osobní život, a asi ne úplně k tomu, jak máme mít nastavenou celou společnost. Takže pokud někdo, já tvrdím, stát není legitimní, a zároveň jsem křesťan, ale neříkám, křesťanský postoj má být, stát není legitimní. Stejně tak, když někdo řekne, že tvrdí, že stát je legitimní a je křesťan, tak si nemyslím, že křesťanský postoj musí být nutně, že stát je legitimní. Myslím si, že tohle si můžeme nějakým způsobem vybrat, že je to věc názoru, že nám k tomu Bible neříká tak ani tak, respektive ona nám říká obojí. Jako můžeme najít v Bibli jako spoustu míst, které nám podpoří obě dvě ty varianty, oba dva ty názory, když chceme. Což je právě ta vlastnost té Bible, že když tam budu něco hodně hledat, tak to tam často najdu. A je potřeba to vnímat v nějakém celkovém kontextu. Ale můj osobní názor je, že není dobrý nutit lidi k něčemu násilím, a tím pádem za mě stát
není legitimní, protože je založený právě na použití donucovací síly i proti lidem, kteří vůbec nic neudělali. A za mě je asi hodně důležitou kapitolou poslušnost, a teď nemyslím biblickou, teď myslím takové životní kapitolou, kdy si dovolím odcitovat Howarda Zinna, což je americký historik a on byl voják v druhé světové válce a původně byl protiválečný, potom si nastudoval o nacismu v Evropě a říkal si, s tím musím něco udělat, tak narukoval do války a potom sloužil u letectva a schodil nějakou obrovskou bombu, on osobně, někam do Francie, kde to zabilo tisíce lidí. A potom se s tím nějakým způsobem smiřoval a vlastně došel k hodně a vlastně něco podobného, tenhle ten zážitek a další, z něj vlastně taky udělali anarchistu, protože on došel k něčemu, já ho chci citovat v jedné věci, která za mě hodně shrnuje ten jeho životní zážitek. A on říká, naším problémem není občanská neposlušnost. Naším problémem je občanská poslušnost. Protože ne ve jménu neposlušnosti, ale ve jménu poslušnosti zabíjeli lidi, jiní lidi, ve jménu nějakých rozkazů, nebo států, nebo národů, po milionech a páchali genocidy, protože poslouchali rozkazy, protože byli poslušní, a ne protože byli neposlušní. A tohle mi přijde jako hodně silný. Připadá mi, že my vnímáme poslušnost jako něco, nějakou ctnost. A já souhlasím, že poslušnost, když si k tomu dobrovolně rozhodnu a nikdo mě k tomu nenutí, mě může k něčemu inspirovat, můžu mít nějaký svůj vzor, můžu mít jako vzor nějaký lidi, nebo můžu mít jako vzor Ježíše a říct si, co by udělal a pak to udělat po něm. A to může být v nějakém smyslu poslušnost, protože Ježíš je nějakou mojí autoritou. Stejně tak jako spousta fyzických lidí je nějakou mou autoritou v tom smyslu, že jsem si je sám dobrovolně zvolil a dobrovolně se o nich inspiruju. Ale v momentě, kdy to začneme institucionalizovat, tak podle mě začínají problémy. V momentě, kdy institucionalizujeme poslušnost a násilí do armád třeba, tak tam vznikají ty místa, který v podstatě nikdy nakonec nedopadnou dobře. A potom i ve jménu tak krásných věcí, jako třeba křesťanství, spousta lidí v celé historii vraždilo masově, institucionalizovaně. A když se podíváme, kolik lidí ve jménu Krista a Boha vraždilo, tak to bylo hodně. Ale když se podíváme, kolik z nich šlo vraždit na svou pěst a kolik z nich šlo vraždit v rámci nějaké instituce, tak je to absolutní nepoměr. A i když se podíváme na to, kolik lidí vraždí na svou pěst a kolik lidí vraždí v rámci institucí, tak je to řádově někde úplně jinde. Ve 20. století lidi sami o sobě, soukromníci, zabili asi 8 milionů lidí. Lidi v institucích státních zabili asi 300 milionů lidí. Což znamená, že i když se podívám na tu historii, tak vidím, že ty největší tragédie a neštěstí se odehrávají ve jménu poslušnosti. A vidím i zajímavou paralelu v Bibli, kdy Ježíš byl vlastně hodně neposlušný. Protože když se podíváme na to, co on dělal, tak on se narodil do nějakého světa, kde byly daný nějaký zákony, kde všichni Židi to měli nějak daný. A on je úplně neposlouchal. Prostě léčil o Šábesu třeba, to je ten nejznámější příklad. Ale těch příkladů je hodně, třeba když němu přivedli tu ženu, aby ji ukamenovali, tak on řekl, kdo je bez viny, ať hodí první kamenem. A přijde mi, že Ježíš byl ve své době hodně neposlušný. A byl neposlušný zejména vůči Židům, ale myslím, že i částečně vůči Římanům. A vlastně nikomu se moc nelíbil, nebo těm institucím se moc nelíbil, těm jednotlivým lidem se líbil. A přijde mi, že není náhoda, že spousta lidí, kteří měli jako velký pozitivní dopad na svět kolem sebe, byli často neposlušní. Takže si myslím, že neposlušnost, a nikoliv taková ta bezlava, jako budu rebelem za každou cenu,
Já se nepovažuji za rebela, já nechci prostě automaticky neposlouchat jenom proto, že někdo něco říká, tak být proti. Ale nechci ani opak. Nechci něco dělat proto, že to někdo řekl. A nechci to dělat ani proto, že to třeba stát řekl, nebo protože mi to nařizuje zákon. Pokud s tou věcí nesouzním. I proto mám tenhle ten nápis na tričku. A ten překladu znamená, že dobří lidé neposlouchají špatné zákony. Což vlastně víte, protože jste na anglickém kempu. A já si myslím, že to je, hodně, důležitý. A že je, když mám v životě něco, kde si mám vybrat, jak se zachovám, a stojím před tou volbou, tak se snažím co nejméně řešit, která z těch variant je legální a která nelegální, a řeším, co považuji za správný a co nepovažuji za správný. Mně se to hodně promítá do života ve škole, kde učím. Je to škola v Brně, jmenuje se Ježek bez klece a přistupujeme tam k dětem hodně jinak. Nehodnotíme je, nedáváme jim známky, nenutíme je nic dělat a necháváme jim svobodu. A tam často narážíme na různý zákony a na různé věci, které stát po mně chce, abych nějak dělal nebo abych je dělal jinak. A potom, když stojím tváří v tvář tomu, že mám před sebou nějaké rozhodnutí a jedna z těch voleb mi přijde prostě správná a druhá mi nepřijde správná a zákon mi říká, že mám udělat tu, kterou nepovažuji za správnou, tak se chci rozhodnout pro tu správnou. A samozřejmě, já neříkám, každý si tím může obhájit, co chce, abych mohl se chovat bezohledně hnusně k lidem a říct, já to považuji za správný. Ale tohle je věc každýho v nás a cítíme to vevnitř srdci a nakonec se stejně budeme nejspíš odpovídat jenom Bohu a je na nás, jak s tím naložíme. A když řeknu třeba úplně triviální příklad, přijdou za mnou malí děti, kterým ještě nebylo 18 a řeknou, Urzo, my se chceme učit řídit, nauč nás řídit. A já můžu buď jim říct, nebylo vám 18 a já nemám licenci z autoškoly, takže vás nebudu učit řídit. A nebo můžu říct, tak jo, jedem někam za město na opuštěné parkoviště a budeme se tam učit řídit auto. A tím najednou poruším jednak ten zákon, že bych je podle zákona neměl takhle vzít z té školy a vyvést je ven. A už vůbec bych neměl 12letým dětem nechat řídit auto, že jo. Ale a tohle jsou ty pro mě ty každodenní otázky a je jich mnohem víc a netýkají se jenom ty školy. Jako je pravda, že většinu zákonů porušuju právě v rámci té školy, kde učím, ale i na spoustě jiných věcí. Prostě vidím nějakou věc, která mi přijde zjevně v pořádku a nevidím žádný důvod, proč by 12letý dítě na opuštěném parkovišti, kde nikdo není, nemohlo řídit auto, protože se tam reálně nemůže nic stát. A nechci jenom proto, že mi stát říká, že by se to tak nemělo dělat, těm dětem něco odepřít. A je to jako jeden triviální příklad, ale tak za mě se jako ten život skládá z té každodennosti a nemyslím si, že to, jako často čteme o takových těch velkých historických osobnostech, které udělali něco obrovského a v nějakou chvíli jako změnili chod dějin nějakým jedním rozhodnutím. A já si nemyslím, že život je o těch velkých rozhodnutích. Já si myslím, že ten život je o těch všedních dnech, že je o té každodennosti a že to, co žijeme v těch všedních dnech pořád dokola a dokola, je to důležitější než to, co uděláme jednou za čas. A že důležitější je žít ty všední dny než ty výjimečné okamžiky, protože těch všedních dnů je víc. A potom moje všední dny se skládají z neustálého porušování zákonů. A nemyslím si, že bych tím někomu ubližoval, ale jenom protože mi světská moc říká, že mám něco nějak dělat, tak se tím nechci řídit. Už proto, že když se podívám na ty lidi, kteří ty zákony vytvářejí, tak to asi nejsou úplně lidi, ke kterým bych si šel pro nějakou morální radu. Jo? Jako, koho z vás by napadlo, když byste byli v nějakém jako dilematu a teď byste nevěděli, co, jako, jak se správně zachovat, že byste třeba došli za Fialou nebo Babišem a to by byli ty lidi, kteří vám poradí, jako, co máte udělat, když nevíte, co je správně. Ale tyhle lidi vytvářejí zákony. A já nechci poslouchat je, chci naslouchat svému srdci, chci naslouchat Bohu, chci naslouchat tomu, co považuji za správný. A jo, snažím se přitom být pokornej. Snažím se, Bible má spoustu prostoru k tomu, abych si ji mohl interpretovat, jakýma způsobama chci. A je na mě, abych si
interpretoval čistě a upřímně a tak, jak mi říká moje srdce a neschovával se za něco. Ale tohle je asi už pak každýho volba. Ale můj osobní přístup k světské moci je, že s ní nechci bojovat, ale zároveň si ji nechci podřizovat. Takže se snažím ji vyhejbat a pokud možno ignorovat tam, kde to jde. Často to nejde, nebo si myslíme, že to nejde. A spíš to v mém případě nějak tak postupuje. Samozřejmě to sebou nese určitý rizika, protože za ty věci, které dělám, bych asi mohl jít sedět. Ale je pro mě lepší riskovat to, že budu sedět a žít život tak, jak považuji vnitřně za správný, než žít ve strachu před světskou mocí a sporo nevěřit se sám sobě. Myslíte, že může někdo jiný než stát jako zaručit dobrý zákon? Mm-hmm. Jo. Myslím si, že existují v zásadě dva způsoby, jak může vznikat právo. Zhora, což je centralizovaný právo, anebo ze spoda, což je policentrický právo. My jsme zvyklí žít v režimu, který je centrický a většina společností měla centrický právo a tak jsme na něj zvyklí a těžko si můžeme představit to policentrický. Ale existuje i policentrický právo, který vzniká vlastně ze spoda. Může vznikat víceméně volnotržně. A příklady takového práva jsou třeba anglický kupecký právo, který vzniklo ze spoda mezi obchodníkama, když londýnský soudy nestíhaly a nebyly funkční. A ono potom bylo zahrnutý do anglického práva, ale vzniklo ze spoda a šíleně dlouho, po stovky let fungovalo bez toho, aby tam vůbec měli tu donucovací moc. Nebo třeba námořní právo, který funguje doteď, nemá nějakého vrchního arbitra, který by jako vydal ty zákony. Oni se prostě ze spoda ty zákony vytvořili. Takže věřím tomu, že právo, který vzniká ze spoda, je ve výsledku spravedlivější, spolehlivější a robustnější než právo, který vzniká centricky ze zhora. Protože si myslím, že právo, který vzniká centricky ze zhora, má jednu obrovskou chybu a to je, že může být velice snadno zneužito. A vidíme to ve všech převratech státních, kdy nějaký diktátor uchvátí moc a ta společnost se otočí v totalitu. To je podle mě důsledek toho centrického práva a to policentrické právo tuhle tu vlastnost nemá. Takže věřím tomu, že může být vytvářeno právo mimo centrální moc. A koho by to zajímalo víc, tak mám na YouTube svůj kanál Svobodného přístavu, který si můžete najít a tam mám přímo přednášky, kde třeba 2 hodiny nebo i víc se věnuju jenom policentrickému právu. Bohužel je to všechno v češtině, takže v angličtině tam toho moc nenajdete. Ale něco tam je i v angličtině. Máte nějaký dotazy nebo připomínky nebo cokoliv? Protože za mě je tohle to možná všechno, pokud se nechceme k něčemu dostat. Já se s váma rád budu povídat klidně díl, ale nechci na vás něco valit, takže klidně můžete dát buď nějakou otázku, nebo nějaký téma, nebo nějaký směr, kterým bychom mohli si dál povídat, ať už o Bibli, o víře, nebo o světské moci. A můžeme v tom pokračovat, anebo to můžeme takhle ukončit. Question. What do you think that the individual Christian's relationship should be with the state or the government? And also, I'm curious what you think, what should the church's role, relationship be with the church, with the state? Mm-hmm. Thank you for the question. As I said at the beginning, I don't have any opinion like Christian should have such a relationship to the state. I don't know that. I know what's my relationship. My relationship to the state is I'm trying to ignore it. I'm trying to live my best and not live according to the laws, but live according to what I feel that it's good. But I can't say that Christians should do that. I don't think that there is such a should. I think that every Christian can have his own approach, which would be just the same valid. If you tell me my Christian approach is I am obedient to laws, I can't tell you you are a bad Christian, you shouldn't do that as a Christian, because I don't think that there is some
general truth about how the Christian should have his state with the relationship with the state. Because I think that we can find both in the Bible, like both relationships, and I don't think the point of the Bible is about this. I think that the point of the Bible is about my relationship with the God, with Jesus, and with other people, not relationship with the state. I just don't think so. So I don't think that there is some general rule like the good Christian should do this to the state. Definitely, I very strongly feel that I'm trying to ignore the state because the state is ordering me things which are not compatible with my ethics, with my own moral. This is the first thing. And about the churches, I know very little about churches because I tried few, but they didn't like me so much. So I eventually left all of them. Like I wasn't a part of them, but I was attending there. But they very much didn't like my approach to the Bible, my approach to Christianity. And they were basically, in different words, telling me that I am a bad Christian. And that I should work on my, on myself and on my beliefs and so on. And I am all the time working on myself and on my beliefs. I love it, but I don't want to do it as somebody is ordering me that I should. But this wouldn't be the main problem. I like to hear some reading of Bible and so on, even of people who think that I'm a bad Christian, but they usually very much didn't like my questions, and they, from my personal experience, they wanted me more obedient, and I am not, so I'm not a part of any church. I just feel as myself that I consider myself as evangelic and not Catholic, because for me it's very important my direct relationship with the God, and I don't want any person who is standing between me and the God. By the way, you are Catholics or evangelics or both? Evangelics. Okay, so I'm evangelic as well, so you probably understand this point of view, but I really don't know what churches should do. From my point of view, I would be very happy if the churches would be more tolerant even to people who are considering themselves as Christians but have very much different point of view to things which are Bible and Bible related, because I think that at least the churches I was attending to, because I don't know how it's in general, but they were very much trying to, let's discuss this part of Bible and we should somehow go to the same opinion to it, and it's the right opinion and the other opinions are the bad opinions. And it's not so much for me. So I don't know how they should approach to the state, but I definitely think that they shouldn't support forcing people to anything. And from the historical point of view, I just think that a lot of churches did a lot of bad things to people, usually cooperating with state. And I think it was a lot about some physical property on this world. And I don't mean just medieval, I mean even newer ages, when just a lot of churches are somehow cooperating with the state, sometimes taking money from the state, which is making some dependency. I think that the churches should be absolutely divided from the state. I don't think that the churches should take some money from state, because I think that this is making them, like, you know, you are buying them. If there is some minister who is saying, like, how much money I will give you if you are church, I think that this is making the dependency
and then you are just the state is buying you. And so I think that the church should not get any money from the state. I think that the people can give their money, like whoever wants to attend. And I think that the churches shouldn't force anybody to anything. And I think they should just follow the Jesus teaching. And that's probably all from me. I think they are too much connected with the state. This is what I would say. And this is, of course, creating some dependency. And the dependency in such important thing like, you know, my belief is, I think, very dangerous. Chcete se ještě někdo na něco zeptat? Ano? A zeptá se s někdo, jestli jsi byl tě zpět tomu se vězivám něco říkat, co se nebylo úplně příjemné. A jak jsme tu vězivěte, tak jste to jak udělal? No, jako vlastně ten případ, ten příběh, který jsem tady vykládal o tom, že jsem si vlastně vzal domů ty dva lidi, který vyhodili z té odvykačky na piku a který byli potenciálně nebezpeční, tak samozřejmě jsem z toho neměl úplně jako dobrý pocit. Nebo jako pak nakonec jo, ale zároveň jsem tam měl nějaký obavy. A potom hodně často je to o tom, kdy je to o přiznávání sám sobě nějakých třeba svých chyb nebo něčeho, čeho se bojím, nebo tak, že prostě třeba s někým mám nějakou interakci a teď zpětně se na to podívat a říct si, hele, tohle jsem posral, a pak jít za tím člověkem a říct, tohle jsem posral. A teď samozřejmě záleží, co to je za věc, jo? Když je to o tom, že někomu udělám něco, co je v podstatě omylem a co je prkotina, nebo co je omylem, i když to udělal něco víc, tak se k tomu snadno člověk přiznává. Ale potom třeba zjistit, že člověk byl sobecký a jednal vůči někomu třeba bezohledně, tak tohle jsou chvíle, kdy mi třeba Bůh při modlitbě pomůže to vidět. A potom to nepříjemné samozřejmě je to přijmout, hlavně sám v sobě. Pak už jít za tím člověkem, když já už to v sobě přijmu, už je ta lehčí část. Ale jako přijmout, hele, teďka jsem se nezachoval tak, jak bych se chtěl chovat, teďka jsem neudělal to, co považuji za třeba správný, tak je pro mě těžký. A hlavně, když mám na sebe nějaký nároky a nějaké očekávání a chtěl bych být nějaký, a pak se zachovám nějak a třeba já nevím, někoho nerespektuju, nebo se k někomu, protože je mi třeba blbě, tak se k někomu třeba zachovám hnusně. A teď jako tomu čelit, tak tohle jsou věci, ve kterých třeba mi Bůh někdy jako řekne, prostě tohle není dobrý a já to nějak vím v sobě už stejně, že to není dobrý. Ale potom je to nějaký impuls, který je třeba nepříjemný v tu chvíli, ale já vlastně chci ty impulzy následovat. Je tohle odpověď na tu otázku? Máte někdo nějaký další otázky? Dobrá. Já bych ano. Teda ještě zeptal, jsem pochopil z ty předchozí otázky, že tak nejsem žádného společenství jako nějaký instituce, ale zajímalo by mě, jestli třeba je nějaký společenství nebo skupina lidí, se kterými by se pravidelně stýkal a třeba četl Bibli nebo modlil se, jestli něco takového. Chodil jsem do některých takových skupin lidí, kde jsme třeba společně četli Bible, modlili se, diskutovali o tom a tak. Ale z různých důvodů jsem se s nima většinou rozešel. A teď vlastně jsem v tomhle víceméně sám. Čtu si Bibli sám a třeba poslouchám třeba nějaké kázání nebo poslouchám třeba podcasty, které jsou s nějakou biblickou tématikou. Rád si třeba poslouchám, když si třeba najdu, když je třeba nějaká pasáž Bible, která mi dlouhodobě třeba není jasná, nebo se mnou nesouzní, nebo prostě nevím, tak si a najdu třeba někde nějaký podcast, kde to někdo hodinu rozebírá, tak to jako poslouchám, ale nemám nějakou pravidelnou skupinu lidí, se kterou bych svou víru praktikoval. No, teď zrovna třeba mě napadá, jsou nějaké třeba části Bible, které jako s lidma diskutuju. Třeba je pro mě
hodně, hodně těžko přijatelný, když v Janově evangeliu, jak říká, že se máme modlit za nějaký ten typ hříšníků, který neudělali ten smrtelný hřích, ale za ty s tím smrtelným hříchem se modlit nemáme, tak tohle jsou třeba věci, které si úplně říkám, proč to tam je? Já to nechápu. A taky hodně je pro mě těžko stravitelný starý zákon, který si nějak hodně začínám jako spíš uvědomovat, že byl asi psaný pro nějakou úplně jinou společnost, který vnímali věci jinak. Protože třeba pro mě, když si starý zákon přečtu jen tak, tak mi přijde úplně jiný než ten nový. Jo? Jakože prostě ten nový zákon mi fakt jako na první dobrou přijde, že je o lásce v nás a o tom dobrým a o odpuštění a o soucitu. A ten starý zákon je strašně brutální, jo? Že najednou si říkám, co to tam je, to je úplně jiný. A na první pohled mi přijde, že jsou to jako dvě úplně jiné knihy a snažím se tomu nějak porozumět dohromady. A třeba si rád občas poslouchám nějaký výklady starého zákona, ale prostě mám jako je pro mě třeba těžký pochopit, že to je ten stejný Bůh, co je ve starém zákoně, ten, co je v novém zákoně. Já myslím si, že s tím bude spousta z vás mít nějaký osobní zkušenosti, nebo já nevím, jestli to pro vás snadný, pro mě třeba moc ne. Ale předpokládám, že asi hodně křesťanů si s tímhletím nějakým způsobem jako prochází a něco to. Tak prostě, když někoho třeba potkám, kdo o tom něco ví, tak si třeba rád o něj poslechnu, když mi něco řekne, ale nechodím někam takhle pravidelně. Chcete se ještě na něco zeptat? Dobrá, tak pokud nejsou už další otázky, tak můžeme skončit. Já bych se chtěl asi zeptat vás. Chtěl bych se zeptat, kdo by chtěl mluvit. Vy jste hodně nemluvná skupina lidí. Většinou, když s někým mluvím, tak jste hodně nemluvný. Ale chtěl bych se vás zeptat, jestli vám to něco dalo, to, co jsem říkal. Jestli to považujete za ztracený čas, nebo spíš ne. Jestli máte o čem přemýšlet a jestli vás to nějakým způsobem obohatilo. A jestli vám to, co jsem říkal, dávalo smysl. Neříkám, jestli nutně souhlasíte, ale jestli to je pro vás nějakým způsobem hodnotný. Jestli mi k tomu chcete něco říct, já budu rád za každou zpětnou vazbu. Případně jestli třeba někdo se mnou jako hodně nesouhlasí, tak budu rád, pokud prostě mi řeknete, jako fakt nesouhlasím a tohle neberu. Protože i to je vlastně dobrý. Pro mě to strašně zajímavá, jak je ta část s tou vírou a s Bohem, to je fakt tam pěkně souzní. Jaká část? Ta část s vírou s Bohem, tam jako v tom je pěkně souzní, jako s tou věda, víra, jak jsem jako probouchával, to je dobrý. Anarchismus to je pro mě trošku silný sousto, ale já nemám jakoby takový sociálně vědecký background, abych dovedl jako argumentovat. Spíš mi osobně to připadne jako taková utopie, sorry. Já jsem byl třeba v Jihlavské republice, kde vlastně stát se zhutil. Tam fakt nechci, ale minimálně jako na uvažování a přemýšlení je to jako hodně zajímavé. Tohle jsou super vstupy. Můžu na ně reagovat? Nebo chcete už jít? Nebo jo? S tou vědou a vírou je to pro mě hodně důležitý, protože pro mě je úplně zbytečně vyhloubený příkop mezi lidma vědy a lidma víry. A vlastně mi to líto. Protože se znám s věřícíma lidma, nebo nenudně jenom křesťanama, prostě znám i spoustu buddhistů a prostě lidi, kteří jsou nějakým způsobem spirituálně založený a oni hodně pohrdají vědcema. A pak znám lidi, kteří jsou vědecky založení a oni hodně pohrdají věřícíma lidma. A mně to přijde velká škoda, protože i věda, i víra jsou pro můj život šíleně důležitý a obojí dvojí mi dávají nějaký nástroje k poznávání světa, k práci se sebou a vlastně jako nevnímám v tom rozpory. A čím víc se zabývám svým duchovním růstem a čím víc vím o vědě, tak tím víc mi to jako patří k sobě a rozhodně bych ani jedno, ani druhý nezavrhoval. A co se týče té anarchie, já jsem jenom nakous. Možná znáte, když se řekne anarchista, tak si představíte takovýho toho borce s černým šátkem, co hází zápalnou láhve do výlohy mekáče. To jsou jiní anarchisti, to jsou anarchosocialisti většinou, nebo kolektivistický anarchisti. Já jsem volnotržní anarchista, který věří v dobrovolnost, volný trh a s tím soukromý vlastnictví. A co se týče toho, protože já si myslím, že stát vlastně je násilný způsob, jak řídit lidi a že lidi se můžou řídit i nenásilně skrze nějaký volnotržní síly.
A vlastně nevěřím v takovou tu komunistickou utopii typu zrušíme stát a všem bude líp. A ani si totiž nemyslím, že bychom nepotřebovali ty služby, které nám stát poskytuje. Jenom si myslím, že ty služby si můžeme poskytovat i bez toho, aby na ně někdo měl monopol. Já když řeknu, že se mi nelíbí stát, tak jim neříkám, že nepotřebujeme zdravotnictví a vzdělávání a já nevím co všechno. Já jenom říkám, že si myslím, že v momentě, kdy je někde monopol, kdy je někde vynucený, že to musí poskytovat někdo a ne někdo jiný, takže to tam začne být násilný, drahý a nekvalitní. A přijde mi, že vlastně to, co bych si přál, není jako pojďme to tady všechno zapálit, ale to, co bych si přál, by bylo umožněme si poskytovat služby, kdo chce v rámci státu, ale kdo chce mimo, ať má možnost si ty služby poskytovat a ať za to není postihovaný. Takže prostě beru to tak, že kdo chce prostě se podílet na nějakým státním řešení, ať se na něm podílí, a kdo se na něm nechce podílet, ať se na něm nepodílí a má možnost si to s lidmi řešit jinak, aniž by byl postižený vlastně nějakou silou, nějakou policií, nějakým zákonem. Čili tohle je vlastně můj náhled na to, takže nejsem anarchista typu pojďme udělat revoluci, protože si myslím, že revoluce nikam nevedou. Myslím si, že jako cílem revoluce a zejména násilným je, že se někdo dostane k moci a ten někdo tu moc potom zneužije nebo ochraňuje tu revoluci a vlastně se stane sám tím státem. Ale to, co si myslím, to, co považuji za jako to řešení, je nějaká postupná změna. Ukazovat lidem, hele, jde to i bez toho násilí. Není potřeba, abychom k sobě byli jako krutí a donucovali se. A prostě moje zpráva ke státu není jako umři. Moje zpráva ke státu je nech mě bejt a nech mě dělat si, když nikomu nebudu ubližovat, ať si můžu dělat, co chci, s kým chci, jak chci. A jenom vlastně nech mě bejt. Trošku připadne jako, nechci uspívat na silnice, ale docela lichvo jich rád jezdil, nebo... Ale to je přesně to, že vlastně my jsme zvyklí, protože žijeme ve společnosti, kde silnice staví stát, tak jsme zvyklí na to, že silnice musí stavět stát. Ale silnice přece nemusí stavět stát. Silnice může postavit i soukromý investor. Jenom to nedělá, protože je to teď dělá stát. Kdyby teď stát začal, já nevím, za nějaký daně otvírat hospody na každém rohu, kde bude zadarmo jídlo, tak za chvíli zkrachují hospody okolo, který za to budou brát peníze a budeme mít pocit, že stát musí poskytovat hospody. Ostatně, když v 89. docházelo k převratu, tak někdy, myslím, že to bylo buď koncem 89. nebo začátkem 90. se ptali lidi takový průzkum a ptali, jaký odvětví si myslíte, že musí zůstat státu. A bylo tam všechno. Bylo tam prostě, tehdy měl stát všechno, že jo? Takže tam bylo bankovnictví, potraviny, zdravotnictví, školství, soudnictví, prostě všechno tohleto. A tipněte si, co si lidi mysleli nejvíc, že musí zůstat státní a nemůže být soukromý. Mělo to asi 95% lidí si myslelo, že ta věc musí zůstat státní. Co byste řekli, že to bylo? Nebyly to silnice. Ani zdravotnictví to nebyla. Ani armáda to nebyla. Bylo to hutnictví. Protože tehdy ty komouši měli to hutnictví jako ten svůj znak, že jo? Ten horník byl to, k čemu se zlíželo. A lidi ho měli tak spojenýho s tím státem, že 95% lidí v roce 1990 v České republice si myslelo, že hutnictví je to, co musí zůstat státu. A dneska si říkáme, proč by hutnictví mělo zůstat státu, proč bych to nemohl dělat soukromý sektor. A říkám to proto, že my v něčem žijeme a máme pocit, že to by bez toho státu nešlo. A tehdy to bylo to hutnictví, to byl ten symbol toho režimu. Takže tehdy si lidi mysleli, tohle nejde bez státu dělat. A já jsem přesvědčený o tom, a strávil jsem tím posledních 15 let života, že to fakt studuju, že úplně stejně si to myslíme o zdravotnictví, školství, ba dokonce i o soudnictví, že si myslíme tohle, nebo o těch silnicích, tohle by bez státu nemohlo fungovat. A oni existují po světě případy i historický, i současný, kdy ty věci bez státu fungují mnohem líp, než by se zdálo. A navíc existují jako i důvody, proč by to mělo fungovat. Takže za mě vlastně jako v něčem žijeme, jsme na to zvyklí a myslíme si, že když to teď dělá stát, že by to jinak nešlo. A já jsem přesvědčený, že šlo. Ale samozřejmě je to můj názor a můžu se mýlit a můžete mít pravdu. Chtěl jsem vám to dát jenom k přemýšlení. Děkuji za zpětnou vazbu. Ještě někdo by mi dal nějakou zpětnou vazbu?
Dobrá. Jenom vlastná zóna, to, co byla nějaká, jestli myslíte se i jako nějaký mezinárodní firmy, obrovský koncern, taky můžou nějakým způsobem negativně ovlivnit život lidí. Můžou. A jako ve státní moci, kdo by jako nějakým způsobem omezil? Myslím si, že tohle je oblíbená iluze, že si myslíme, že státy jsou tu proto, aby nás chránili před nadnárodníma korporacema, ale státy jsou vlastně ty entity, které si můžou ty nadnárodní korporace kupovat. Státy jsou ty entity, které dávají těm nadnárodním korporacím obrovské finanční pobídky a které je zvýhodňují proti jejich menší konkurenci. Takže si myslím, že státy tady nejsou, aby nás chránili před nadnárodníma korporacema, i když to tvrdí, ale pak ve výsledku nás spíš jako spolupracují s těma nadnárodníma korporacemi proti nám. A to jednak tím způsobem, že ty nadnárodní korporace si můžou kupovat ty politiky, ale i kdyby to dělali všechno čistě, tak pořád, jako když se teď poslechneme na ty, teď se to zrovna řeší, jako investiční pobídky, 10 miliard velký nadnárodní firmě. Proč? Prostě vyberou peníze daňových poplatníků a dají je obrovský nadnárodní korporaci a nedají je tady prostě drobným živnostníkům. Takže si myslím, že státy jsou nakonec ti, kdo ty nadnárodní velké korporace zvýhodňují. Jak byste tam vyřešil problém nadnárodní velké korporace, které jsme hypoteticky nějakým způsobem poskazovali? Na to mám dvě odpovědi. První, než odpovím tu druhou, tak bych řekl, je potřeba si uvědomit, že jako v důsledku státní moci ty nadnárodní korporace můžou být takhle velký, protože ty státy jim v tom pomáhají. Bez existence států si myslím, že by ty firmy nedorůstaly takovýchhle velikostí. Ale i kdyby dorůstaly, tak to, co může zabránit jedné nadnárodní korporaci škodit lidem, je jiná nadnárodní korporace, která si udělá svůj biznis na tom, že bude ty lidi chránit. Tak. Máte někdo ještě něco? Tak jo, tak já bych se ještě zeptal, protože nechcete zjevně mluvit a já vás k tomu nebudu vás k tomu nějak tlačit, tak jenom můžete zvednout ruku, komu se to, co jsem tady říkal, nelíbilo, nebo jste to neměli rádi, nebo vás to neobohatilo, nebo vás to nudilo? A fakt to udělejte, prosím, budu za to opravdu rád. OK. A můžete zvednout ruku ti, kterým se to líbilo, nebo kterým to něco přineslo a kterým to něco dalo? Dobře, tak většina, to jsem rád, skoro všichni. To jsem rád. OK, tak to mě těší. Těm, co to dalo napůl nebo vůbec, tak se omlouvám za ztracený čas a jsem rád, že tady tolik lidí, kterým to sedlo. Takže jsem rád, že jste tu byli. Moc vám děkuji, že jste mě pozvali, protože pro mě tohle bylo i hodně niterní, hlavně ta část o víře, kdy já o anarchokapitalismu mluvím pořád. A vlastně musím říct, že i když jsem zvyklý mluvit i ke stovkám lidí, tak tady, i když vás tady nejsou vůbec stovky, tak to pro mě byla ta první část mnohem náročnější, protože to bylo takový niternější. A jsem rád, že jste mě pozvali, fakt, že jo. Takže děkuju a mějte se krásně.